Ahoj, ahoj, vítám vás u dalšího dílu Far Cry-e. Povedlo se mi zabít toho cápka, co tady byl za tím kometným hnízdem, který mi dělal největší problémy. A tak můžeme jít veselé dál? Vybavení. Aha, on je mrtvej. Tak proto. Alespoň ten jeho raketomet má nějaké využití. No, nemá. Ale psal to ukládání, že jo? Vál je někde uvnitř, zlom vás. OK, vál je někde uvnitř. Já jim tam můžu hodit granát. Toto je hlavní budova. Vál je někde uvnitř, zlom vás. Jeden mrtvej. Jeden granát. Druhý granát. Oh fuck. Dostávám tady celkem bídu. Ale jenom malou. Protože oni nejsou schopni vůbec mířit, kreténi. Au, ze zadu nebo z boku nebo odkud? Tak to je nefér hodně. Toto je hlavní budova. Vál je někde uvnitř, zlom vás. Dobře, nenechat se zabít je ideální způsob, jak to udělat. Toto je hlavní budova. Vál je někde uvnitř. Zlom vás. Na tu dálku oni nemají vůbec průraznost. A tím co já tady s tímhletím naštěstí, když se trefím, tak je to vždycky nebezpečné. Akorát jsem přišel víceméně o celý štít, který jsem měl. On se dobře kryje. Dělá prostě telnak Krijafa. Fak. Ale jak je to vůbec možné, že na tu dálku mi způsobí on takový poškození? Toto je hlavní budova. Vál je někde uvnitř. Zlom vás. Au. Oni střílejí skoro naslepo. A ještě na obrovskou vzdálenost. Oni nemají mít šanci mi nějak ublížit. Přesto, já, než je dostřílím, tak jsem mrtvej. No. Jako, co s tím mám dělat? Dostal jsem se o jeden checkpoint dál. Dobrý, zdrhaj. Já fakt nechápu, jak můžu být tak zatraceně přesný. Hej, ještě teďka nejsou. Au, teď až. Jo, radili jste mi, že mám používat dalekohled.
Ale já dalekohled nepoužívám vůbec, já hlavně už si nepamatuju ani čím se spouští. Na označování nepřátel, že to je fajn, no. Ale tak já vím, do čeho jdu, že jo. Jdu do Far Cry, s tím do toho jdu. Auč. Dostaneš jednu brokovnicovou. P90. Ha. P90, to je nejlepší přítel člověka. Okay. Trefil jsem ho? Dá se, že jo? Pryč, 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 rychle. To projdu, než mě zabijou. Yes. Na ně počíhám. Ať už je to kdokoliv. Já upřímně nikoho nevidím. Vidím, jak za mnou lítají kulky. Já nevidím nikoho, koho bych mohl střílet. Na to netrefím to světlo. To proběhnu. Jacku, běž! Běž za svojí Rose. Nebo v tomhle případě spíš za... Valerie. Val by měla být někde v tomhle komplexu. Jo, ale už z něj moc nezbylo. Alespoň to nedá moc práce, že? Skladovali tam hromadu starých pokusných subjektů. Pokud jedna z těch věcí najde Val dříve než ty, bude po ní. Jdu na věc. Jo, aby bylo po ní dřív. Ale dostal jsem zbroj. Kde? Aha. Zatraceně. Myslím, že jsem právě našel jednoho z těch pokusných subjektů. Zatraceně. No a odsaď jsme přišli? Potřebujeme se někam dostat. On je tady nějaký. Vím, že tu je. Termovize. Dobrý. Zapnul jsem termovizi. Dobře, MP5. Já vím víc než ty. Já vím, že to jsou mutanti. A že se schovávají. A že to již není dobrý nápad cokoliv podceňovat. A že MP
Takže P90 je můj nejlepší přítel teďka. Rozhodně lepší než ty. Vodiška. Zapni to, je mně došly. Mně došla baterka. Fuck. Co ty seš? Arnold Schwarzenegger? Vypadá dobře. Vypadá, že tu už nikdo není. Blbý je, že mám málo života. Tam nemůžu? OK. Ale P90 na ně funguje skvěle. Kudy? Tady nemůžu. Tady jaký nemůžu. Level 3. To je jako, že to byli záporáci level 3? Nebo jak to mám rozumět? Exit. Tak já chci do exitu. Tady mě to nepustí. Ha. Ivon. Je to dobrý nápad? Nejlepší nápad zatím. Tak ne. Otevři se. No tak. To musí být něco, kam můžeme. Ale ne. Tak asi nic, no. Si vole. Kudy? Dá se tady povolit nějaký ventil nebo něco? Jak jsem tady měl trošku problém, tak jsem do něčeho střelil a u toho byl ventil, a to možná bylo opatro, víš? Nic? Bouchnu to asi nebouchne. P-p-pom. A co tohle? Dá se tady jít, ale jakože... Jakože nic se s tím nedá dělat. Ale ten tady furt jako sedí. Trošku mi připomíná našeho bývalého učitele matiky. Myslím, že tady bylo otevřeno. Ne. To nic. MP5. To je taky nic. To je taky nic. Termový, že? Termový, že taky nic asi. Jediné, s čím se dá pohnout, je tenhle ten kohout, ale ani s ním to nepomůže. Máme jít tamhle. Tamhle tím směrem. No tak. No tak, kudy?
A je vždycky největší problém zjistit kudy. Ach jo. Já se teda podívám. To jsme teďka. Jo, to jsme teďka. Jaký výtah tam je? Já zkusím načíst tady tenhle ten. OK, to jsme možná až moc daleko. A hlavně máme úplně jiné zbraně. No tak to nemá smysl, že jo, toto. Já už vím, že tady. Fajn, teďka jsem dostal trošku větší za větší poškození. Hezky ho to odpálilo. Tak. A teďka by mě to mohlo někud má pustit pryč. A ten granát byl skvěle použitej tentokrát. Už dle, že tady byla nějaká přístupová karta nebo něco někde, ale jsem si skoro jistý, že bychom měli jít tudy. Já se budu muset asi podívat, kudy odsaď, protože nahoru znova nevyskočím, že jo. To mi asi nepomůže, co? Asi ne. Na mě všech těch dveří je potřeba kód. I po výbuchu je evidentně potřeba kód. Ještě tohle to by šlo odpálit možná. Ne. Prostě ne. Nehne se to a nehne. Tady to jde taky dobře využít, mě to nenapadlo předtím, ale ej, potřebuji zjistit, kudy odsaď. Tomu byste normálně nevěřili. Jak jednoduché to je. Toto pryč. Toto taky. Ano. Plava dolů. Nevím sice kam přesně, to jsem se nekoukal, jenom že mám tady tohle to odposunout. Což jsem udělal a zatraceně Jacku, tobě pomalu začíná docházet dech. Dobrý. Dobře. Tady je žebřík, výborně. Jo, ty to lezeš pomalu, ale chápu, jsi z vody a právě si celou dobu plaval. To je ještě někdo? Nope. A už víme, kde jsme se tady předtím objevili. Lékárnička, výborně. Kámo, ten tvůj výraz říká, umřel jsem, aniž bych poznal, jaké to je být se ženou. Nebo s mužem, co já vím, co pro něj platí. Tak a tady. Jacku,
mějí oči otevřené. Krau poslal do oblasti několik elitních jednotek. Mají likvidovat Trigeny, ale rádi tě na svůj seznam dopíšu. Já vím. Ale tady na tyhle ty stačí málo. Jsou jenom základní potvory. Mimochodem... Kde už jsme byli? Ale tady ne. Čekat. P90. Ne, tady jo, odsaď jsme přišli, sakra. Tady jsme tudíž nebyli. Jo? This looks promising. Je tady lékárnička, kterou nepotřebuju teďka. A je to výtah. Což je super, protože my chceme dolů. Kde je páka? Kde jsou páka? Jo. Nevím, kde bylo to tlačítko, ale někde jsme ho zmáčkli. Jo, tady. Po Carverovi ani stopa. Začínám průzkum oblasti 3 až 7. V pořádku, týme Kudlanku, ozvěte se, až bude ta oblast zajištěna. Rozumím. Kudlanka konec. Kudlanka nemožná. Kudlanka nemožná. Zatančím si na tvým vrtole. Fajn. Jsi v pořádku? Není. Je mrtvej, Jimmy. Slyšíš něco? Ani nemůže. Jsou mrtví. Spíš já jsem našel tebe. To můžeš. Líbí se ti to? Jo. O ničem jiným nesním, to jsou moje vlhké sny, že si pro mě půjdeš. Já neměl jsem ti to přiznávat, zatraceně. Já se prostě nebo přiznávám ke všemu. Někdo tu je. Nějaký je naživu. Jo, tamhle je. Tým Kudlanka nemožná. Právě postupně umírá. Jo. Tak si umřel taky, gratuluju. Jaký je to pocit být mrtvý? Já nevím, mně se to ještě nestalo. Sakra, tam je sniper. Těže já můžu být taky sniper. Ha! Ivan! Já dřív sejmu je než ty Trigeny. A ještě navíc. Díky tomu budu mít zbroj. Vole, toto je labirint, toto. To je lepší labirint než v tom filmu labirint. Ustřílím ho do ruky? Jo, ustřílil jsem ho do ruky. Má za to, že moc masturboval. Ale je docela tma. Přístupová karta. Tak to jo. Tady by se hodil takovej ten Polák, co furt... Říká to, o kurva. Pokus dobrý, provedení horší. A už mi to nesvítí. Jestli to je ještě nějakej, tak na mě zautočí dřív. Než si ho všimnu.
Ale zatím to vypadá fajně. O. Vrtulník tady střílí. Nevidím do čeho by tak mohli střílet, ale... Že to nemíří na mě. Jo. Jedem dolů. Sice nevím proč, ale jedem dolů. Ale střílečka je poměrně lineární, takže se dá předpokládat, že když tam je tlačítko, který mám zmáčknout, aby to jelo dolů, tak asi mám jet dolů. Odkud? Já hlavně nevidím. Asi pták, nebo tak něco. Teď do mě střílej a potom řeknu asi pták. On skočil dolů. Kvůli mě spáchal sebevraždu, jej! Možná bych měl zůstat hore. A vžít si ruky hore, pojďme zpěvat. No, možná to stejně budu muset zmáčknout. Oni tam jsou na druhé straně. Máme se. Sice nevím kam jedem, ale je tu cesta. Lékárnička a granáty. OK. To jsou docela netradiční dopravovací věci. Dopravní prostředky, tak se tomu říká. Granát nebo raketomet? Raketomet. Tomo raket. Tak. Ale možná jednodušší, no, to vzít. Možná bych to mohl vzít a projet to tady. Nechápu, proč je tady ten vozík. K čemu jim asi tak může být? Uvidíme, jestli to projedu. Projedu. Au. To bolelo. Jak se ti to líbí? Nelíbí, proto zdrám. No je, no. Ach jo. Tady tohle to je část, kde zas nevím, jak to mám udělat. Na takové části prostě občas dojde. Jo, jak oni můžou být přesní, takovou vzdálenost bez zaměřovačů, a já to netrefím se zaměřovačem. Není možný toto. Všechno přebiju. Je dolů mi ale nepomůže, takže... Domů jsem řekl, že? Jed dolů mi nepomůže.
Ale radši budu pěšky než s vozíkem. Byť ten vozík to je úžasná věc. Ale s vozíkem se těžko budete schovávat takhle v rostlinstvu. Překvapení. Ne, je mrtvej. Kasi může být v pořádku, když je mrtvej. Ježiši. Raketomety. Jak to mám zvládnout? Poraďte mi. Poraďte mi, nebo tady tenhle ten díl ukončím. Sakra. Mě asi nikdo neporadí, co? A já vidím to tak na epický skok do vody. Na ukončení tohoto z toho dílu a zbytek se pijeme zase příště. Dámy a pánové, já se s vámi loučím, zatím se mějte. My žijeme. Dneska opět žijeme. Možná toto nebude poslední díl, nebo nebude. Nebude to rozloučení se. Hledáme se. Tak ono to možná docela dobrý nápad. Že mě to dřív nenapadlo, to se divím. Je nikdo? A je tu žebřík. Tak jo, není to dobrý nápad. Dámy a pánové, já se s vámi pro dnešní díl loučím a budu se těšit u Far Cry zase někdy příště. Zatím se mějte a ahoj.